24 let a jsem cirkusový klaun. K cirkusu jsem se dostal vlastně tak, že když mi byly zhruba 3 roky, tak jsem navštívil poprvý cirkus a hned jsem si ten svět zamiloval. Ač teda nejsem z cirkusové rodiny, tak jsem si ten svět úplně zamiloval a rozhodl jsem se, že jednou budu v cirkuse. V životě jsem si šel prostě jenom po té kulturní stránce. Nikdy jsem nepracoval na nějaké brigádě, že bych musel být třeba v hospodě nebo nevím, na jiných brigádách jsem fakt nikdy nebyl. Vždycky jsem vystupoval jenom pro lidi, ať už třeba na plesech, moderoval jsem akce a podobně, ale všechno směrovalo hlavně tím cirkusovým směrem. Jo, a těšíte se? Odplácneme to. Jo, tak onem. Cestuju po celém světě, poznávám odlišné kultury, poznávám různé lidi, poznávám nejrůznější místa. Líbí se mi na tom, že hlavně jako clown bavím lidi, protože v normálním životě jsem hodně hyperaktivní a rád rozdávám energii ostatním lidem. U mě se nestává, že bych byl negativní na lidi, teda jenom když mě trošičku štvou, ale to se stává fakt jenom málo kdy a spíš na úřadech, ale baví mě to, že prostě můžu přenést jak dětskému, tak i dospělému publiku úsměv na tváři. Klaun je srandovní. Klaun je dobrý, je zábavný, viď? Pro děti se jim určitě líbí. Nám se cirkus hrozně líbí, líbí se nám. Klaun je akční, je pohyblivý, má to šmrnc a jsou takový veselý písničky a tleskáme, až jsme z toho celý vytleskaný. Protože já jsem trošičku perfekcionista, takže chci mít všechno pintlich, tak chodím se líčit zhruba na tu 3. hodinu. Představení je od 5, takže 2 hodiny předem. A hlavně nejsem holka, takže trošičku mi to i delší dobu trvá, než si nanesu make-up, než si udělám oční linky. A líčení na hororového klauna, tak to je ještě horší, protože to musím z hezkýho, nebo z přijatelného klauna udělat děsivého pro dospělé publikum. Takže to je trošičku během hodiny, se musím změnit. Co se týká mých samotných klaunských výstupů, tak na těch pracuji už v zimě, což je zhruba 3 měsíce před začátkem sezóny, kdy se snažím nějak obměňovat ten svůj repertoár, ale na druhou stranu vycházím hodně z toho, že se snažím improvizovat. Jednotlivé programy nejsou tedy stejné, každý den přijde jiné publikum a každé publikum samozřejmě se mnou spolupracuje úplně jinak. Někteří jsou zpočátku chladní, někteří jsou hned od začátku takoví, že se chtějí se mnou bavit a chtějí spolupracovat. Nejlepší na práci klauna je pobavit dětské, ale i dospělé publikum a ukázat, že jsem si splnil svůj sen. A nejhorší na práci klauna, tak to je někdy to, když je zrovna špatné počasí, buď to prší nebo sněží a lidi zrovna nejdou do cirkusu, počkají si, až přece jenom je lepší počasí a přijde do toho cirkusu třeba jenom 50 lidí a zrovna těch 50 lidí tak musím pobavit i jako když je celý cirkusový stan. V cirkuse si vidím po celý svůj život. Říká se, že vlastně kdo prošoupal u cirkusu jedny boty, tak u cirkusu zůstane. A já říkám, že už jsem jich několik vyměnil a hlavně si myslím, že ještě hodně párů bot prošoupu.